Čau Ves. Takže my se dneska podíváme na novou hru, nebo ne novou, ona už je staletá, jo, ale na Nintendo Switch, na hru, která je volně ke stažení. Můžete si ji zadarmo stáhnout, zadarmo ji hrát online vlastně s kamarádama, takhle, můžete ji hrát s cizíma lidma online. A nebo si k ní stáhnout takovou jako dodatek tý ke hře. Ten už se sice platí, ale je to malá částka, jo, je to v řádech 200. A tam už pak můžete hrát s kamarády na jednom switchi, nebo můžete hrát na rozdělený obrazovce a tak. A jmenuje se Tetris 99. Je to vlastně klasický Tetris, který vzáte, ahoj, já jsem vidět, je, čau. Je to vlastně klasický Tetris, který znáte z Nintendo, z Gameboyu, z takových těch vietnamských her. Pamatujete, jak se prodávali takový ty malý vietnamský? Já zase jsem tam vidět, ahoj. No, viď, Kubíku, ahoj. Tak hele, základ je Tetris 99. Je to hra, kde vlastně hrajete proti 98 soupeřím, náhodně vybraným. Když si stáhnete takovej ten bonusový balíček, tak pak máte Team Battle, ve dvou můžete hrát, lokální arénu, můžete si vytvořit svoji vlastní, můžete hrát proti počítači, můžete hrát jen tak maraton, než vás to prostě přestane bavit, než z toho umřete a svalíte se na zem mrtví. Ale když si stáhnete jenom tu základní verzi, tak tam máte takhle Tetris 99. Kliknete a teď vám to vyhledává vlastně soupeře. 98 dalších soupeřů, který se vám po straně takhle objeví, jako šup, někdo hraje, vidíte? Už naskakujou lidi. Jsou vlastně lidi, proti kterým hrajete. Až jich naskáče 99 dohromady s váma, tak se spustí hra. Get ready. No a teď se jedná vlastně o klasický Tetris, že hrajete. A po každý, když máte nějakýho, můžete si vybrat náhodně takhle soupeře. A nebo takhle kliknete, že vy nevíte, kdo je kdo, takže si nemůžete jako vybrat, že hele, teď budu bojovat proti tomu. Jsou vlastně náhodně úplně cizí lidi. No, takže vy si prostě hrajete a oni taky náhodně hrajou proti vám. Vidíte, tamhle už někdo dostal KO. Ještě to ani nezačalo a už má KO. Takže už hrajete jenom proti 95 lidem, tam ty se odpojili. A už hraje někdo proti vám, už na vás mlátí a dává vám tadyhle ty zlíty. To znamená, že když to dáte dolů, šup a přibydou vám navíc patra. A teď vy musíte dělat, ne, pomoc honem, to musíme z toho zrušit těch pater. Takže budete dělat ťup. A teď vezmete tadyhle tu a šup, jo, už jsme se zbavili jedních zlejch pater. A šup, a už jsme se zbavili dalších zlejch pater. A už vás zase červení, takže už vám zase, hele, když vám ubyde, takhle když ubyde, tak nepřibydou. A když nemáte žádný takový, tak vám přibydou. A když uděláte správnou řadu, říkajte šup, tak to zmizí to po straně, vidíte? A zase můžete pokračovat. Ale někdo si na vás evidentně, na nás si někdo zasednul, snaží se nás zničit. Ale my se nedáme. Proti kolika hrajem? Ještě proti 74 lidem. Šmink. A fik. A ťap. A kop. Jo. Tadyhle tu si schováme na příště. Tak dáme tuhle. Hele, teď to udělá veliký ten. Teď nám to zabijem. Zabije nás to, ne, maminko, honem. No, co teď já s tímhle mám dělat, to teda nevím. No, tak to bude rychlá hra tohle. To už asi nezachráníme. Si na nás zasedli a zničí nás. No, už sebe. Tak to asi nebudu mít ani. Hop. Už je ale zase na nás někdo zased. Sakra. Proč nás nenechají na pokoji? Proč se nebojují mezi sebou a nám nedají svátek? Honem, to musíme stihnout. Stihli jsme to, dobrý.
No, jenomže tamhle nám chybí strašně moc. Šups. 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 A teď honem. Honem, honem, honem. Fuj. To bylo teda jen tak, tak. Kolik hrajeme? Ještě proti 42 lidem. No, takhle se zabavíte. Vlastně je to jako Fortnite, akorát místo, aby po sobě 100 lidí střílelo, tak proti sobě 100 lidí hraje Tetris. Jo, jo. A ještě 32 lidí. Horší je, že když se dostanete do první třicítky, tak se to strašně zrychlí a vy už pak máte teda, jako já už teda mám s tím co dělat, abych se vůbec posunul někam. A už zase si na nás někdo zased. Ty brďo, a už jedou. Ježiši, a ještě jsem to zkazil, hele, jak jsem to blbě střelil, no, tak tím jsme to zkazili. Mně se to tam, já jsem se koukal na Kubíka, co dělá, a udělali jsme to. Takže jsme skončili 27. No, to je teda pěkně mizerný. To je ostuda rodiny. To nevadí. Ale představil jsem vám, jak vypadá Tetris 99. A vy vlastně jdete zpátky do menu. No a teď si můžete vybrat, když máte DLCčko, tak si můžete vybrat, když ne, tak můžete hrát zase Tetris. Můžete si i vyměnit ty, když si dáte, počkejte, třeba Options, já nevím, jestli to... Tam byly různý pozadí, že si můžete i vybírat a tak, jenže já si teď nejsem jistý. Počkejte, v Optionu to bylo. Vybrat se Ghost, ne. Staticus to míze. Jo, dáte si téma. Tohle si dáte téma. Vidíte, můžete si vybrat, ty se vám různě otvírají. Takhle to vypadá z pozadí. Z Fancy, Scary Castle, Elefant, Šul, Školní, takhle máte různý pozadí. A i se vám mění druh Tetrisu, třeba tohle je speciál téma, který je původní z Gamboje, vlastně co vyšlo v roce 89. Tak tady máte původního Gamboje, můžete to hrát takhle jako na původním Gamboji byste to měli. No, tady máte Fire Emblem, tady máte Kirbyho, Luigi Manson. To se vždycky o víkendech, má Pokémony, to vždycky o víkendech nepravidelně se dělají takový turnaje. A když nazbíráte 100 bodů, tak se vám otevře takovýhle téma, který je zrovna daný na ten konkrétní týden. A vy s ním můžete buď s ním hrát, anebo si nechat svoje vlastní, nebo jaký vás napadne. A tady máte player ikony, ty se vám taky postupně otvírají. Když jste to stali nový, tak hele, můžu spět takovou, můžu mít tigra. Vždycky, když uděláte nějaký jako special level nebo něco bonusového, tak se vám otevřou, vidíte, tady nějaký ptáček, holubička. A vy si můžete vybrat takovýhle jiný ty. Tyhle jsou ještě třeba uzavřený, ty dostanete až při určitých medailích. No, teď se vám třeba otevřel medvídek. Takže můžete si hrát jako, že jste medvídek. No tak jo, to bude pro dnešek všechno. Tak si stáhněte Tetris 99 a napište do komentu, jaká je to kravina. Tak jo, papa, čau.